Toho data jsem teda dělala 3 dny, ale jenom z toho důvodu, že prostě jsem to dělala v mezičase, když mi Melonka usnula, jinak bychom to asi nedodělali. Takže jako jeden den jsem si upekla korpusy vlastně, další den jsem to promazala a ozdobila vevnitř ovocem. No a dneska už jsme udělali jenom vršek, vlastně tu čokoládu. A ten kámen, no prostě jenom tu finální takovou, finální ozdobu. Zase jsem si to připomenula, po dlouhý době naposledy jsem dělala dort teďkovi k 60. No a teď přemýšlím. A docela já si říkám, že by to nebylo jako úplně od věci udělat Melonce dort k 1 roku, protože by mi za měsíc 1 rok. Jako tady se dorty dají koupit, dají objednat nádherný, krásný, exkluzivní. A ono to prostě teď jako strašně frčí, že jo, dělat takový ty velký roční oslavy a všechno tak jakoby v nějaký barvě a sladěný. Jako, ono to je hezký, ale ono to vlastně, mně to pak přijde, že to je jenom kvůli těm ostatním a vůbec ne jakoby kvůli tomu Mrňousovi, kvůli kterému se to dělá, že jo, ten z toho zapovější rozum absolutně nemá. A za druhý vlastně tyhle ty party, mě fakt přijde, že to je spíš jako pro rodiče, kteří ve finále si to stejně moc neužijou, protože za těma prckama lítají. A říkám si, že jakoby z lásky by měl být na první rok rozhodně pečený. Tak nevím, jestli se hecnu a udělám ho já. Že sice nebude tak perfektní a prezentativní prostě na instagramový profily, ale prostě bude ho dělat její máma, že jo? Tak uvidíme. No každopádně uvidím, jestli nakoupím nějakou výzdobu, jestli tady to jako trošku vyzdobím, ale říkám, jo, uděláme si nějaký fotky, samozřejmě popřejeme, nějak to oslavíme, ale myslím si, že z toho 1 roku absolutně ty děti ještě vůbec jako nic nemají a ta oslava by měla být pro ty, že jo, a ne pro ty rodiče. Takže o to víc pak třeba oslavíme ty 2 roky, kdy si myslím, že prostě už si sama vyhraje třeba s kamarádkama nebo takhle, teď stejně za ní musím chodit, protože co mám poznat, stejně starý děti, který taky nechodí, jo. Starší zase ty to jako nebude bavit, takový mám ani sama. Takže oslavíme potom asi až díl, bude trošku starší a naplánujeme to třeba, aby jsme byli v Čechách, aby si to užila třeba i babička, dědeček, viď? Uvidíme. To jsou takové jako moje myšlenky, které já se teď pohrávám, jestli teda mám to objednat a prostě mít tu fancy oslavu, anebo jestli prostě si to mám udělat po domácku. A už jenom to, že nad tím přemýšlím, tak si myslím, že to je známka toho, že si to prostě mám udělat po domácku, aby to prostě bylo pro mě od nás dělaný, že jo, s láskou. Takže asi tak. Zdravím, milí přátelé, u novýho videa. To za mnou, nevšímejte si, na to se hned vrhnu, jenom vybalím nákup. Ukážu vám, co jsem dneska pořídila. Nějaký i maličko si pro Melonka. Melonka hlídal taťka. Byli tady 1,5 hodiny sami, tak to tady tak vypadá. Takže banány, který musí dozrát. Melonko, tohle, co to je? Co to je? Jednička na dort, ještě budu pít. A tady najdu mu makarony se sýrem, on to rád. Tady takovýhle očička, to jsem si taky myslela, že třeba Melonkovi s tím ozdobím nějaký dort, protože jsem se rozhodla, že na první narozky jí ho upeču sama. A hele, očička, mrk, mrk, očička. Melonko, kde máš očička? Kde máš mě očička? Melonka je ještě neučesaná, jak ji vidíte, ona je teď, no, nebude 10, 10. Tak, takovýhle ponožičky, protože mi z nich vyrůstá, co jsme měli z Čech, tohle 18 až 24 měsíců a kupuju to tady s těma protiskluzovejma špuntíkama, protože
Ona tady na těch plážích chodí v ponožkách, já jí boty vůbec nedávám a zase na boso jí nechci nechávat úplně, aby si něco nevrážela do nohy, nebo prostě jsou tam takový různý sandflies, to jsou takový jakoby mušky, tak aby neměla poštípaný nohy. Takhle z rána, ono pak jako vymizejí vždycky tyhle ty broučci různý se sluníčkem, když vychází, ale my jezdíme na pláž fakt brzo ráno, jak znáte z našich vlogů, takže používáme ponožtičky. Hele, já jsem vám neukázala tu jedničku takhle. Měli jich tam různě dost docela, ale chtěla jsem docela takovou nějakou jako jednoduchou. A náhradní prostě radejko do postýlky, což teda potřebujeme jako slu, protože zrovna včera jsem jí ho prala a teď musím vyprat a ten den hned dát i zpátky, protože jsem jich nepřivezla z těch víc a tady jako úplně na každém rohu nejsou, no. Takže stálo 40, 54 EC, což je teda nějakých 20 dolarů, no. To asi zase jde, to si myslím, že je podobná cena jako v Čechách. 100% balona s písmenkama. Melonko, hele, ty budeš mít do postýlky. To je dárečku, viď? Co mamka ti přivezla? A tohle na koupání, ona miluje normálně v Einstein Baby, to je takový program na YouTube, maňásky. Takže když jsem tam udělala tohle maňáska na koupání, no to je jakoby jako žinka, jo, tak jsem jí ho musela vzít. A hele, kon, kačinka na koupání. No hezký, kačkač. No máš radost. Tak si to nandej na ručičku, hele. Kač. Líbí se ti? Pak jsem ji koupila jenom tak jako, abych ji zpestřovala takový svačinky a snacky, nějaký novej talířek, mističku plastovej. S unicornem. Podívej. Ty jsi byla hodná, viď? Ty jsi dostala takovej dárečku. Obecný vločky, protože teď používám každý ráno na snídaně, dělám si smutíčka, kdo sledujete moje Insta stories, tak jste viděli, jak si dělám i na smutí takový přípravy za týden do mrazáku, takže doplnit. Melon se na zkoušku tady nějaký tyhle ty cracker s cheddarem, tak aby měla změnu. Já už jsem ji koupovala s jabkama takový kolečka, teď měla tyhle ty hvězdičky ze sladkých brambor z batát a ty teda hodně jedou a bála jsem se, že to jsou malý kousky, že to nebude jako umět, že se to bude dusit nebo to a ne, úplně perfektní, jo. Takže tady má teď ještě čedarovský. Tady budeš mi ňamínky, chceš kusit? Jak to vypadá? Ono to voní krásně tím sýrem, takhle velký to je teda. Nemí? Hele, takhle, mamka ukáže. Melonku, ne, tady. Melonku. Ano, do pusinky. Do pusinky. Nemí to je. Asi nová chuť, veď? Nemí. Mňamí. No, takže z toho dělám jestince, paráda. No, pak 4 její mlíka, jídla. Takže to bylo na tom nákupu tak drahý. Proto stalo téměř 300 US dolarů. Protože jsem koupila teda do zásoby 4 mlíka a tyhle menší balení, oni neměli větší, to je 366 gramů. Tak ona má tak jako na 2 dny. Takže máme tak jako na týden. Tak jsem ráda, že měli aspoň. Protože oni tohle mlíko často ani nemají. To zahuštění tím svatojámským chlebem. A ona když má prostě klasický, tak taky už ji ho občas dávám, ale když ho má moc, tak ta stolice prostě začne jakoby její dozelena. Prostě to tělo jako úplně tu mléčnou bílkovinu úplně jakoby kravskou nebere. Ale nemá takový nějaký jako mega alergický reakce, ale vidím, že prostě to tělo úplně nedělá tak dobře jako tohle. Pak tady ty kapsičky zase. Tady jsem jí vzala organický hruška, mango, avokádo. Tady organický jabko.
granola a má tam takovou tu máslovou dýni. A tady mango, jabko, kale je, to teď si nespomenu, tady to zelený. A ještě mrkev. Já se teď nespomenu. No nevím. Úplně nevím teď, vypadlo mi to česky. Já tady na zkoušku jednu proteinovou tyčinku při kávičce. Pak jsem mi koupila kojeneckou vodu. Jinak jí se blíží rok, takže přemýšlím, že jako bychom s kojeneckou přestali a budu používat jenom balenou. Ale nevím, no, kdybyste přestali jako a začali používat normální, protože já už jsem jí to jako jeden den zkusila, tak. A taky mi přišlo, že to tělo jako, že v té stolici se to promítlo a že prostě mi přišlo, že ten den byla i víc nadmutá. Je to možný, že jí to prostě udělá taková změna jakoby vody? Normálně klasický tyhle tý balený třeba, neperlivý, no, takže jsem začala zase kupovat tuhletu jako kojeneckou, ale ono okolo jednoho roku většinou se přestává, ne, s kojeneckou. Už tak dejte mi vědět do komentářů, jak vy jste to udělali s mým čama. No pak jsem koupila tady tu girlandu Happy Birthday, že třeba to použiju, až bude být jeden rok, ještě nevím. Mám v hlavě jako takový trošku téma, na který bych to chtěla udělat, ale uvidím, když tak to můžeme použít kdykoliv v budoucnu. Mletý libový hovězí, to já tady miluju, brokolici už takhle na růžičky připravenou, cheddar, pak takovýhle velký balení M&M's, to mám pro malinký kámoše jako dáreček, on je miluje prej. Pak tady jedny cashew oříšky lehce slaný, kukuřici, klasickou mouku, tentokrát ne, žádnou zdravější, protože bych chtěla návštěvě, zítra budeme mít návštěvu, upít chleba a oni mají rádi klasiku. Tady do smutíček ananas, velký jogurt, tady všechno v těch amerických velikostech, bílej, cizrnu, nějaké konzervy, salátky na pomazánky, dva karyby, to je místní pivo, to mám taky pro zítra pro návštěvu, protože my jinak vůbec jako nepijem. Tady cty do zásuvek, to používám tady doma, a kozí sýr. No, jo, a tady jedno balení brambor. A tohleto, prosím vás, co jste tady teda viděli, Melonko, nalízej to, bylo za 731,90 EC, čili za 275,50 US. Jdem to uklidit do lednice? Jdeme tě učesat a jdeme sklidit tady ten bordel. Právě jsem tady dodělala kary. Poprvé kuřecí nudličky teda na kary. Poprvé jsem tam dávala jabko na kousky a zahušťovala kukuřičným škrobem. Tak uvidíme, jaký to bude. Tamhle jsou k tomu opražený mandličky. A tady budu dělat chlebík zítra. Tady mají kýra v poledne sýr s rajčatama a tady máme ještě špagety. Já se jdu věnovat melonce, vypínám tady větrák. Dneska máme Valentína. Přeju všem dodatečně krásného Valentína. Já jsem teď pár dní netočila, protože jsme toho docela měli dost. Majky měl narozeniny, včera jsme měli návštěvu. Melonka do toho šíleně prostě pokroky, takže nestíhám s ní trošku. A priorita je prostě pro mě ona a potom jako si jít zacvičit, abych se dobře cítila. Takže nějaký materiál natočený mám tam na počítači, ale vůbec jsem nestíhala teď stříhat, takže to uvidíte asi až někdy konec února, začátek března. Já jsem si řekla, že už musím zase pravidelně natáčet a zaznamenávat, protože pak, když si takhle dám třeba 3 dny voraz, nebo to, tak je hrozně jako náročný chytit zase tu notu, tu vlnu a tak. Takže já
Tenhle ten vlog teda tady ukončuju. Přeju všem krásného Valentína ještě jednou, nebo vy už to uvidíte zpětně, tak doufám, že jste ho měli krásnej. Tady vás zdraví princezna, která bude další na řadě s narozeninama, proto chci taky natáčet, protože bych chtěla udělat nějakou menší výzdobu, menší oslavku a tak. No a jinak doufám, že vám už se ta zima tam v Čechách pomalu krátí a věřím, že už v březnu a v dubnu budou některý dny sluníčkový a že si to tam budete užívat, tak jako my ten vitamin D. Tak já jdu tamhle chytat zlodušku, mějte se, ahoj.